chvíle nepozornosti jí změnila život v noční můru. Už je to tolik let. Ona žije, vím to. Po marném hledání jí svitla nová naděje. Našla jsem je, co? Jsem si jistá, jen nemám důkaz. Ale z naděje... Musíš s tím přestat, neovládáš se. ...se může stát mateřská posedlost. Já chci domů. Ty jsi doma. V neděli večer na Prima Love.